čeští hokejisté jsou doma. Hokejový nároďák po 10 letech přivezl z vrcholné akce medaily a tak se při příletu na pražské letiště děli věci. Na hokejisty čekaly stovky fanoušků užívající si cenného bronzu. Radost i úleva z nakonec vydařeného šampionátu byla znát na samotných hráčích. Kdyby bylo zlato, tak je to trošku jiný. Samozřejmě tohle je obrovský úspěch po těch 10 letech. Samozřejmě Stanley Cup se nedá srovnat se třetím místem na mistrovství světa, ale tím, co pro mě prostě český národ znamená, že se mohl zase reprezentovat a dovíst placku a bude asi hned za tím Stanley Cupem. Nebylo to lehký pak po té Kanadě prostě přepnout a jít dál. Věděli jsme, co je před náma a o co ještě hrajeme. Ten evropský hokej, ten hokej z NHL, tak je trošku něco jiného. Kari si myslím, že má dost velké zkušenosti s tím evropským hokejem a asi ví, co dělá. A určitě má u nás nějaký respekt, kterýho se držíme, věříme mu v tom a on nám zase věří, že to budeme plnit na ledě, takže jako stáli jsme tam ve středním pásmu, jsme vyhráli hodně puků, zase těžký to prolomit, no, tak bylo to něco jiného, ale jak říkám, no, jsem rád, že to vyšlo. Krejča a Červus strašně moc chtěli tu medaili a šlo to vidět a když ti lídři to takhle chcou, tak to samozřejmě předají do celého mužstva a to tam bylo hodně znát. Vlastně to moje čtvrtý mistrovství, dvakrát jsem byl čtvrtý a teď už jsem bramborovej za každou cenu nechtěl být, protože třikrát to už by bylo hodně a to je to nejhorší místo a hrozně mě to těší, že jo, i vlastně pro ten náš hokej prostě je to 10 let, je to strašně dlouho, ale zároveň chci, aby to nebylo, že budeme zase čekat dalších 10 let, aby to bylo rychlejší a pravidelný, ale je to jenom o nás a o dalších mladých klukách, co budou chodit, protože myslím, že to je pořád národní sport, ten hokej a pro tu zemi důležitý. Já si zakládám, že moje hra není jenom v obodech, samozřejmě mě to trošku mrzí, že jsem třeba ještě nemohl v tom prostě šampionátu pomoct víc, ale že jo, hrál jsem oslabení, jsem myslím jako dobře jakoby defenzivně, ale samozřejmě je to těžký, když člověk hlavně má ty šance a chce hrozně pomoct a nepadá to, protože co si budeme lhát, když dá člověk gól, tak ho to úplně nakopne. Prostě někdy to tak je, že to mě to nelepí a to vám řekne každý střelec. Když prostě můžete dělat cokoliv střílet, tak to nejde, ale pak když dáte pár blbej gólů, tak a jste na vlně, jak to padá samo. Navzdory parádnímu turnaji Davida Pastrňáka mrzelo, že finští příznivci neprokázali výraznější vášeň pro hokej v zápasech, ve kterých nehráli domácí Suomi. Moc jich tam nechodilo a byli, já nevím, docela potichu byli. Na ty domácí zápasy toho, co tam hrájí jako Finové, tak samozřejmě ta atmosféra je dobrá, ale tam jde o to, že někdy jde i o ty ostatní zápasy, kdy nehrajou ten domácí tým a právě se mi líbilo na Česku, že tady prostě pořád chodili lidi a ať už hrál český tým nebo jakýkoliv, takže to si myslím, že je důležité na těch mistrovství světa, protože přece jenom to hrajeme pro lidi a chceme taky atmosféru. Elitní střelec Bostonu přemlouval Davida Krejčího k návratu do NHL. Zda ho přesvědčil, není jasné. No, nahodil jsem to tam, no, ale bez odpovědí. Já nechci udělat nějaký unáhlený rozhodnutí, já si fakt musím odpočinout od toho hokeje a to tady v Čechách nepůjde. A dám si volno úplně nasadím hlavu nějak jinak a pak se rozhodnu. Jak bude hlava... bude ready ta hlava, tak mi to samo řekne. No. Do té doby nemá cenu se rozhodovat, protože by to bylo špatný rozhodnutí.